Zdravím vás u svého dalšího videa a tentokrát se budeme pohybovat na hranici mezi videem pro elektrikáře a videem pro montéry. Jestli jste viděli moje video, kde jsem porovnával tři flexy, tak si možná pamatujete na můj závěr, že flexa Parkside Performance má velký potenciál, ale drží ji při zemi baterky. A kupeky Parkside jsou sice opravdu nejlevnější na trhu, ale proti dražší konkurenci je u nich šeredně znát, jak jsou slabí, respektive jakmile se trošku vybijou, odmítnou podávat dostatek šťávy pro váš stroj. Makita v tom testu sice ke konci opravdu skomírala, ale pořád řezala i vybitá a baterka ta se statečně držela. Ve výsledku pak Makita dala víc než dvojnásobek řezů, co Parkside Performance, s jmenovitě stejnou baterkou 4 Ah. Důvod experimentu? Všiml jsem si toho hlavně u flexi a akuřetězový pily, že když jsem jel svoje obvyklé tempo, baterky byly horký jak pětník, z akuřetězovky jsem je dokonce vyndal tak horký, že je nabíječka odmítala celou hodinu nabíjet, dokud nevychladly. YouTube kanál Amperák schválně změřil, jaký proud bere ta pila a osobně mi padla huba, když jsem viděl to číslo a s flexou to bude podobně, bych řekl. Odkaz na jeho video bude na konci tohoto videa, takže vy o nic nepřijdete. Protože Lidl nenabízí žádnou lepší baterku, než je tahle ta 4 Ah, tak jsem se rozhodl Parkside a kupek osadit nejlepšími články na trhu Sony VTC6. Jeden článek má kapacitu 3 Ah a dá proud 30 Ah. To je 1,5x větší kapacita a trojnásobný proud. Takže tenhle ten mazlík má 6 Ah a dá 60 Ah trvalýho proudu. Parkside ekvivalent má 4 Ah a dá jenom trvale přibližně 20 Ah. Tenhle mazlík by teda měl dávat stroji dostatečný výkon i při velký zátěži. Do svého mazlíka jsem ještě zabudoval tuhletu smyčku ze dvou čtyřkových gumových lícen. Je to pro klešťák, abych mohl měřit proudový odběr. Stejně se to dělá například v zaplombovaných rozvaděčích pro měření proudu kondíku na kompenzaci trafa, takže to opravdu žádná prasárna není, když to je schválený ČEZem. To pouzdro z malé baterky, zvětšený na větší pomocí 3M ducttapy, to už trošku prasárna je, přiznávám. Výsledky mýho testu. Test jsem prováděl s Akuflexou Parkside Performance s kotoučem Norton Quantum, který je velice dobrý pro akumulátorové stroje, a řezal jsem úhelník 30x30x3. Když svýho mazlíka porovnám s původní baterkou, tak jsem se dostal na 211% výdrže. To je jako dvě 4 Ah a ještě chloupek navíc. Průměrný čas jednoho řezu klesl z 9,3 na 5,8 sekundy, takže máme rychlost průměrného řezu vyšší o 60%. Můžu si dovolit to dokonce srovnat s profi Akumakitou, která vás vyjde na dvojnásobek. Parkside zvládl o 4% víc řezu, což je vlastně úplně stejný, ale průměrná rychlost řezu je u Makity o 48% pomalejší. Spotřeba flexi v záběru se pohybovala kolem 60 Ah. Zároveň jsem ale přišel na to, že jsem u svýho akupeku použil moc tenký niklový pásky a topil jak blázen a akupek se mi od nich jednou přehrál natolik, že se flex zastavila a já jsem musel foukat do baterky, aby se ochladila. Další věc, na kterou jsem přišel, že v hlavičce flexi jsem vyměnil tu malinkou kapku laciný vazelíny za vysoce výkonný mazivo s litiovým mýdlem a disulfidem molybdenu MOS2. Po mým horlivým flexení byly převody krásně studený. Žhavej byl jenom samozřejmě kryt a ten náboj s tou přírubou, co drží ten kryt a je v něm to ložisko. Ale ozubený kolečka, ty byly krásně studený a krásně mazlavý. Tak předem říkám, že neberu odpovědnost za žádný vaše způsobený škody. Zároveň, pokud máte dotaz, že máte baterku z jiného nářadí a chcete ji zrepasovat pro lepší výdrž a vyšší výkon, tak říkám, má to cenu pouze, pokud je stará a už se nevyrábí nová, anebo pokud je to vyloženě šajze, podobně jako tadyhle,
a chcete si prostě přijít na lepší. Kdybyste repasovali, já nevím, devalťáckou nebo makyťáckou, tak si kdo ví, jak nepomůžete, maximálně kdybyste použili ty VTC 6, VTC 5A, ale o tom budu ještě mluvit. Určitě teda potřebujete jednu mrtvou baterku. Já jsem koupil korpus a elektroniku z 2 ampér hodinovky, proto ta všude přítomná izolepa. Kdyby někdo měl 4 ampér hodinovku na díly, tak ji rád odkoupím pro další testy. Potřebuji jenom korpus, cvakátko a elektroniku. A teď, jak udělám ten repas, mám 3 možnosti. První možnost je nabodovat si dostatečně silný niklový pásky na baterky a tak si vyrobit akupek. Doporučuji šířku pásku 8 mm a tloušťku 0,2. Pokud máte slabší bodovačku, dá se i 0,15, ale 0,1 bych asi už nepoužíval. Opravdu, ale použijte 100% niklový pásek. Žádnou poniklovanou ocel. Jo? Bohužel to od sebe poznáte jenom tak, že to odrbete, necháte to zreznout v soli. Protože nikl, stejně jako železo, jsou magnetický. Pokud doma nemáte bodovačku, zkuste se poptat známých nebo googlit, kde dělají repasy baterek, tam vám to jistě udělají. Druhá možnost je nakoupit baterky už s nabodovanýma camcorama pásků. Krásně si z nich sestavíte akupek a ty pásky si potom navohejbáte snadno a spájíte je pájkou k sobě. Třetí možnost je sice nejlevnější a z elektrického hlediska nejlepší, ale musíte být sakra opatrný. Baterky se dají i pájet. Jestli máte výkonnou pájku, a teď se bavím o výkonech minimálně 100 W, tak si to bezpečně spájíte i doma. Skoro samo to jde pájku KSGR T12 s hrotem BC3 neboli velké kopito. Ale můžete použít i trafopájkou s hrotem z 1,5 drátu. Na hrot si dejte cín, rozpalte ho asi na 380 stupňů Celsia a připájejte k baterce. U plusového pólu se nemusíte nic moc bát, tady toho tolik nehrozí, protože ten plusový pól je zeslabený tady těma mostama. Ale minus pól baterky, ten budete mít problém pocínovat, protože ho nesmíte moc ohřát a on se chladí o tu celou baterku. Baterka, když ji přehřejete, tak vám zestárne před očima. Takže pájet rychle, s předehřátým cínem přímo na hrotu a používejte maximálně kalafunu. Žádný žíravý tavidla, ty vám to sežerou, pokud je neodstraníte potom. Pokud se vám cín nebude chtít chytit, tak můžete povrch ošmrdlat jemným šmirdlem a zkusit to znova. Kdybyste tu baterku moc rozpálili, tak ji během pájení můžete omotat mokrým hadrem. Jako propoj se dají použít jednak ty niklové pásky, které doporučuju, anebo 2,5 nebo 4 drát. Ale bacha, s drátem vám baterka nabobtná do šířky a nemusí už se vejít do toho pouzdra. Tak dá se to z toho drátu vytahat, že vlastně sundáte izolaci, ty jednotlivý lanka si vlastně rozpletete a máte z toho jedno plochý. Takže to splácnete a potom pájíte. To je potom samozřejmě lepší. A teď, jak vlastně seženu tyhle ty baterky? Začnu tím, kde je chcete koupit. Pokud chcete bezkonkurenční prvotřídní kvalitu nebo potřebujete fakturu, tak e-shop nkon.nl bude váš zdroj. Sám jsem tam několikrát objednával a vždycky bez problémů. Umí vám na baterky dokonce nabodovat i camcoury na přání u těch niklových pásků, a to v provedení U i Z. Účka. To máte, že oba dva pásky jdou na jednu stranu. U Z jeden pásek jde na druhou stranu. Zetka se dávají vlastně do prostředka akupeku a účka se dává jako krajní. Nebo dejte klidně všechny zetka, ono to jde taky. Když chcete ušetřit, na AliExpressu prodává baterky Varicor a Litokala. Je to Bčková kvalita za přibližně poloviční cenu proti Enconu. Pod pojmem kvalita si představte to, že každý ten článek je trošku jiný a rozhodně to potom chce balancér. A teď, jaký články mám vlastně zvolit? Hodně výrobců nářadí používá Samsungácký 25R. Mají asi nejlepší poměr cena, výkon, kvalita. A jeden článek má 2,5 Ah, takže z něj složíte 5 Ah akupek, když máte dvě patra. Samozřejmě víc pater vám dá násobky 2,5.
Trvale jedna baterka dá 20 ampér, takže asi dvojnásobný proud, co vám dá originál. Jeden kousek stojí 100 z Enconu, respektive 50 korun z Číny, takže vás celá baterka vyjde na litra, respektive 5 kilo. Ale jsou i lepší baterky. A to Sony VTC 5A a VTC 6. Každá z nich má trošku jinou přednost. VTC 5A podává bezkonkurenční výkon. Zvládne trvale dodávat 35 ampér. Její kapacita 2,5 ampér hodiny je docela průměrná, ale protože má extrémně nízký vnitřní odpor, tak zvládne udělat o chloupek víc práce než slabší 2,5 ampér hodinovky, třeba jako ten Samsung. Její cena je o pár korun vyšší než ten Samsung, ale trošku hůř se schání. Potom je tu VTC 6, tu jsem použil ve svém akupeku. VTC 6 má výbornou kapacitu, 3 ampér hodiny, což je opravdu mazec, a dokáže vám dodávat 30 ampér trvale. To je pořád nádherná hodnota a ještě k tomu ta parádní kapacita, že jo? No, taky si to nechají zaplatit. Jeden článek vás vyjde na 160 korun, respektive 70 korun. Celá baterka potom bude stát 1600 nebo 700 korun, záleží, odkud to berete. Kdyby vás náhodou, nedej bože, napadlo použít baterky z notebooku nebo něco podobného, tak na to ani nemyslete. Baterky z notebooku a podobné baterky pro nízký proudy, jako je Samsung 26F a podobný, jo, případně všechny baterky, co mají víc než 3 Ah, tak ty baterky vám dají tak mrňavý proud, že ten stroj v podstatě nepoběží ani dobře a poběží pravděpodobně hůř a dokonce možná i s menší výdrží než s původní 4 ampér hodinovkou. Jo? Opravdu nepoužívejte slabý články, použijte pouze vysokoproudový, to znamená, jak jsem řekl, Samsung 25R, případně si nechají Samsung 30Q, a tady je tuším jenom 15 ampér, teďka nevím, dají prostě strašně malý proud, ty kvěčka. VTC 5A, VTC 6, případně obyčejná VTC 5 taky poslouží, nebo Sony HG2. Osobně doporučuji ty Sony VTC 5A a VTC 6. Do levnějších aplikací dávám ty 25R od Samsungu. Takže abych to tak nějak shrnul, pokud se rozhodnete, že to průbnete, protože byste to využili, tak s chutí do toho. Budete potřebovat mrtvou baterku, případně vykuchanou, s elektronikou, korpus se záchytem nebo tlačítkem pro vyndání baterky ze stroje, a kdybyste se rozhodli kuchnout živou baterku, tak ty původní články můžete zkusit nabídnout v inzerci. Lidi je mají docela oblíbený, jsou to jedny z nejlevnějších baterek, který vám dají i pár ampér. Sám jsem z nich kdysi dávno stavěl a dodnes se mlátím do hlavy, že já vůl jsem vyhazoval ty korpusy s elektronikou. Takže na papírek si napište encon.nl, lítokala a varikor. A já vám dám odkaz na ampérákovo měření proudu pily. Zatím naschledanou.